The orcs' numbers have swelled beyond count. They're preparing for another push. No one has seen your father since the last battle. I have men looking for him. What new devilry is this? The Witch King himself comes to negotiate. My father's blade! My orcs have your children. Send out the Ranger of the Black King. Die at the hands of my champion. And upon his defeat, your leader will be returned. Refuse, and all that is flesh shall suffer. I come for you, you town of Gondor. Mustn't allow them. The Uruks love spectacle. If we can distract them in the arena, we can sneak into their camp and find my father. Can I ask this of you? Give them a show to remember. Try not to kill him too quickly. They seem to like their champion's chances. And it must be said, he has size on his side. True. But you and I have him outnumbered. Welcome to the arena, manswine! The crowd screams for bloody spectacle, and you will give it to them. Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa na hru Middle Earth Shadow War. A tahle ta hra je úžasná, tak jsem se jí rozhodl natočit. Jelikož prostě můžu, tak doufám, že se vám tato hra taky líbí, tak strašně jako mě. Já jsem se na ní neohrázně těšil, mám i prsten moci, ale nevím, k čemu je. Je to prostě prstínek, no, za železa, co byste čekali. Ale je fakt pěkný a tato hra nemá od Shadow of Mordor daleko, ale je sakra dobrá. Jako... A tak. Jako nemá hodně vůbec daleko od Shadow of Mordor, ale nemá to ani daleko od obyčejní mladíčky, jako. Je to sakra dobrá hra, to jo, ten příběh a je ta komba a všechno takhle, to je mega. Ale prostě jako... Už to tady vlastně bylo, no. A i bude. Tam the ground. O, může tamtovat, jo. Dáme jenom tady tu misi, je to jenom gameplay. Let's play nevím, jestli budu dělat. Proto jak budete chtít vy. Pokud budete chtít, tak můžem. Můžu. Ohoho. Drsňák. VTP. Nebo vědnice, toho si byla, teda Mordoru, toho si byla tu. Tak jeden, no to prdele, on je. A oh, kurva. On je proti čípohom? Ne! Je špatný. Je moc špatný. Já potřebuji čípy. Proč máme jenom 4? Před chvilkou jsem jich měl 7. Nevadí. Asi mám jiný luk.
Tak, to je jeden. To je druhej, tak a jdu zabít tohohle. Tak. Tak. Je tady fakt jako spousta nových věcí, jako třeba nějaký komba i v tom, v boji. Ale spíš je to všechno z jedničky, no. Teda z Mordoru, jakože no. Ale pořád je to dobrá. Jako přibyli tady nový, a zase i odešli, myslím, jako odstranili nějaký věci. Myslím, že něco odstranili, ale nevím co přesně. Kecal, ty vole. Tak, já musím zabít, hlavně co nejrychleji. Tak. Ty vole, už. Tak. A zabo. Díky. Executed. Poprave. O, co to je? Co to je? To jsou granáty, ty vole. Řekli, že zase někdo jde. Kolik jich bude? Tak? Ty by další, no to si děláš pedo. Kritikál. To musel se nádherně vyhnout tam tomu, jo. A fakt, že jsem vás posekal. Tak. Skrr. Ty ve, to tady úplně totálně všechno vymlátím. Jsem vždycky měl rád na tom. Ty ve, tohle, ale tohle jsem nikdy neměl rád. Ono jsem přímo nesnášel. Když tam vždycky jako do toho kecali, vole. Chtěli se mlátit, ale kecali 10 minut? To zase ne, přáním. Ale prostě, to zabijem. No a bude, on je imunní. Ne. Taky tady přidali, no, jo, vím co přidali. Tady je to nahoře, nad životama, což za chvilku mi budou vybírat, to je mi jasný. Jako, bude pryč. Tak přidali i execution, jakože, prostě, co říká, kód, nebo ne kód, vole, měřák, dalo mi se říct. Teď už vám to měří, jako prostě, že to není, nebylo, že dáte třeba, já nevím, jak to bylo, jako v Mordoru. Myslím, že po 6 zabití a mohli jste teda executit, teď to nahoře máte po, prostě po limitu. Můžete tady běhat z Mordoru, no, Mordoru, nebo prostě Minasterit, nebo co tady ještě. Tak tam můžete běhat i prostě z executit zabití, jako jo, takže nemusíte pospíchat, jako s ním executit. A když vám to někdo zruší, jak se nic zastane prakticky. Tak. A to modrý, co je hnedka vedle života, co mi nabíhá vždycky, když někoho zabiju. Tak to je takový Elfen Rage, myslím, že to jmenuje, nevím, něco elfskýho. Jo. Tak když zabiju dostatek orků, tak dám takový kombo, a to se tady uvidíte, to si pište. Podle toho, kolik je tady orků, tak teda orků, skřetů. Tak to určitě uvidíte. A kladívkem. Co bo... VTF! To vypadá jak ze šílnýho Maxa. OK. Já nehoši. Nehoši. Prdele. Já chci... O, já počká, tady Gargoyle. Gargoyle, vole. Taky tady přidali nový, teď jsem to uvědomil. Skákání. To ukážu. Takhle, že skočíte. Ježiš. Tady kom vysím, nevidíš? Že můžete skočit, také ze zdi. A můžete skočit dvakrát, takže je double jump. Takhle. A můžete i střílet ze vzduchu. A to je úžasný. A Shadow Walker Strike, nebo... Ne. A já si jdu zvrátit svůj meč. Teda, luk. Taky tady přidali... Jako... Armáda už je menší. Myslím, že je menší, nebo... Možná stejná, nevím. A charakter tady máte už máně i... Taky ty skilly. Prostě... Já to nemůžu vysvětlovat. A inventář, tady to je nový. Tady si můžete normálně jako vybírat vybavení, jako když už to. Tady takhle... Jo, tady, to je můj luk. Tak. Tohle je nějaký slabý. Tohle je Nemesis.
Přejte mi někoho silnějšího. Já doufám, že vám ukážu. Jo, ten Elfen Rage. To brawl in front of a cheering crowd. I'll think of a better way to go. Tak. Oh, a hezky přes... Ohoho, hezky na půlku. Ty vole. To je předtím jenom sekal hlavy. Uvozovkách jenom. To je všechno? Chtlipnu ještě. I have upheld my end of the bargain. And your champion has upheld his. For fighting this pitiful enemy, the Dark Lord promised mercy. Gaze now upon the Bright Lord. I make no such offer. Run! Run! Run to your master and give him this message. I come for him! Ha ha ha! I come for Sauron! And Sauron coming for me! Dobrý. Prostě tahle hra je úžasná. Miluji tuhle hru. Máme skill point giant. What? Protože dražší ta. No nevadí. Tady bych to ukončil, říkal jsem jenom jednu misi. Říkám, pokud chcete i let's play, tak to stačí jenom napsat. Jo, nebo ne. Já to klidně natočím jako... Jsem tady, zatím tady to byla moje poslední mise, co jsem hrál. Jsem jí hrál. Ale jako, žádný spoiler tam moc extra není. Tam jenom, že prostě jede pro Sauron a blablabla. Ale tahle ta hra je mega. Určitě doporučuju si ji koupit. Já jsem ji koupil, je tady online Vendetta, ty vole. Já jsem ji koupil asi, ne koupil, předobjednal půl rok dopředu. Než vůbec vyšla, jak vyšel tady, tak jsem tu hnutku koupil znovu. Já jsem tam pro ty výmetky. Vidíte, to je Shadow Age úplně. Úžasné. Že zabijem tady ty tři orky a už čtyři nebo kolik jich je. Přidali i tuhletu zbraň novou, takhle, že taky nabijete a pokud bude takový recharge, bude to bude... Bude úžasné. Aha. A i tady ty coiny, tady ty coiny, tady ty. Tak ty může také sbírat z těch... Zmenou. Ze skřetů nebo prostě něčeho, co zabijete. A tady ti zelený, tak ty jsou ti, co vám dávají tentokrát tu armádu, vám objevují. Tentokrát se nenajde nikdo jiný, tímhle tím. Tentokrát už nejsou žádný takový, že prostě někoho najdete a vysajete ho, to už není. Teď už jenom tohleto. Tak. Takže lidi, já to tady ukončím. A teču tady tě zmetkům. Chce něm bejt. Něm bejt. Už nebejt. A tak vylezu. Tak. Tak. Takže vylezu někam dobré sexy úplně. Tady. Ne. Tady vejš. Tady vejš, vylezu. Jo, tady budu. Nebo. Co se tady? Oh. Tak na to se podívám. Kde je ten gargoyle? Ta gargoyle. Oh. Takže, lidi, tohle to bude pro tohleto video všechno. My se uvidíme u další videa na hru Middle Shadow War nebo Mordor nebo na něco jiného. A my se uvidíme u další videa a zatím čau.